Úsměv jsem rozdávala, ale neměla jsem na něj vždycky sílu, říká žena, která o úspěchu i úklomu výhodně. hodně. Vnější svět mě docela válcoval a já se nechala. Přiznala, když veřejně mluvila o svých psychických obtížích. Věnovala se moderní gymnastice. V roce 1993 zvítězila na mistrovství Česka ve sportovním aerobiku. V tomhle sportu je i dvojnásobnou mistryní Evropy a mistryní světa. Olga Šípková, dnešním hostem osobnosti plus Vítejte tady, dobrý den. Děkuji, dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbara Techecí. Osobnost plus. Co jsem zatím neřekla, je, že vy pracujete jako, jako moderátorka v internetové televizi, mimo jiné. A tak se ptám, jestli. Tenhle ty práce vás rozrušuje nebo uklidňuje? To je velmi zajímavá otázka. Je pravda, že když jsem tak nějak se stala veřejně známou, to je tak těch 25 let zpátky, tak jsem dostávala nabídky do televize. Uh, to byl pro mě docela boj, protože nejsem vůbec vystudovaná moderátorka. Ale nějakým To se způsobem, nedá studovat. To se je. nedá studovat, to člověk asi v sobě musí být. To se můžu zeptat vás. Nicméně, já jsem za to byla vždycky ráda, nějak mě to doprovázelo celé to čtvrt století, že jsem mohla být v médiích a bylo to pro mě hodně posilující kultivovat řeč, promlouvat k lidem, něco nového, setkávat se s lidmi. Takže já bych řekla, že je to pro mě výzva. To v každém případě nechci říkat slovo boj, to pro mě má takový negativní význam. A můžu se v životě posouvat a dostanu se i na jinou vlnu, než jenom v té tělocvičně. Ale to je zajímavé, jak jste řekla, boj má pro mě negativní význam, protože jste půl života strávila nějakým bojem, ale k tomu se ještě dostaneme. Než se rozsvítí v té televizi červená, tak máte trému? Mám trému. Kdy ne, přejde? Kdy přejde? Já si myslím, že přichází, přichází po prvních větách, takže dejme tomu po nějaké půl minutě, kdy už jedu do děje a vím, že musí ta hlava jít, protože mám v této době přímý přenos ranní vysílání, takže musí ta hlava jít na 150%, co vám já mám povídat. A já miluji přímý přenos, protože skutečně musíte jet takhle naplno, ale na druhé straně to, co řeknete špatně, to už se nevrátí. Jasně, <laughs> jasně. Je to adrenalin v každém případě. Ale řekněte o té době, co moderujete, tak čerpáte Víc informací o světě, o Česku, o všech možných oborech, stáváte se taký, takovým lapačem všech těchto věcí. Určitě, do jisté míry ano, protože vždy, když tam mám hosta, tak chci o tom tématu vidět víc. To je logické, abych měla přehled, abych, aby nebyla pauza, když najednou dojde řeč, tak člověk musí vždy se do něčeho strefit. Na druhé straně se tím nechci nechat uh, omezovat, protože já jako moderátor samozřejmě musím mít přehled, ale já jako ten, který se ptá, uh, by měl se umět dobře zeptat. I když není znalý tématu. To znamená, že chvíle, kdy mám pocit, že nevím, na co mám zeptat, je malinko zmatek, tak vnímám víc toho člověka a zeptám se tak, aby on mi něco řekl. Takže já si myslím, že to mám tak půl na půl. Olga Šípková, moderátorka, dnešním hostem osobnosti. Plus, když takhle lapáte mnohem z těch informací než dřív, tak jsou nějaké věci, které vás trápí? Myslím, z toho dění. Jsou určitě, já hrozně nemám ráda nesmysl, plnost a rozmar, takže když, já, já teda musím říct, že ty hosty, které, které mám, mi dávají smysl a baví mě hrozně, protože je to o informacích, o inspiraci, o tom, co kde, jak můžeme pomoci, takže nemůžu říct si teď hned na první dobrou, že by mě něco úplně trápilo, trápí mě, když je nerovnováha, ať už kdekoliv. Ale nemáte nic takového, jako že tenhle politik mě ubíjí, nebo tohle, tenhle děj ve světě mě ubíjí, myslím na něj i v noci mm -hmm, a mm -hmm. tak? Uh, já se přiznám, že se o politiku nezajímám, ale co se týče nějakého toho dění, že mě ubíjí, že někde je více, někde je málo, někde trpí, někde jsou rozmary. To mě, to mě ubíjí a to mě trápí svým způsobem, že když už to řeknu tak, jakoby velmi jednoduše, můžete si říct populisticky, že někde někdo má hlad a někde v Arabských Emirátech vznikají sezdovky na poušti. To jsou věci, které mě hrozně štvou. Hmm. Ale jak může mít člověk takový všeobecný přehled, když se nezajímá o politiku, protože ta je hmm. nedílnou součástí všeho dění? Uh, to je zajímavá otázka. Já si myslím, že spíš to je o tom, že jsem člověk a beru ty témata lidsky, takže se o ta témata zajímám tak jako o to, že chci předat něco lidem. Tu politika, já tu politiku asi do toho nemám propojenou, já ji mám asi někde trošičku mimo. A je, ještě řekněte, to mě docela zaujalo, když jsem si četla o vás, než jsem šla do studia, vy jste. Absolvovala mimo jiné kurz coachingu. A e, řekla jste, že ho využíváte i ve formě autokoučingu. Mm -hmm. Jak se to dělá? Coaching, metoda, kterou asi spousta lidí zná, možná spousta lidí má své kouče ve firmách a tak dále, kteří jim pomáhají, aby se dostali k jakési sebereflexi, aby ze sebe dostali to, co je třeba trápí a dokázali si zodpovědět na nezodpovězené otázky, které jim berou energii v životě. Coaching jsem si vystudovala díky svému kamarádovi Davidu Hofovi, taky několikanásobný mistr světa z našeho ranku, jako věc, že jsme připravili nějaké turné, které se jmenovalo Tělo a mysl, ale to už je historie proč jsem do toho šla. sebe coaching. V coachingu se učíme komunikovat s lidmi, ptát se jich, právě to, abychom v nich vzbudili to sebe, nějaké sebeuvědomění. Sebe coaching pro mě má velký význam, když si potřebuji odpovědět sama na otázky, srovnat si v hlavě. Takže si se Na jaké otázky? Proč jsem třeba nespokojená, proč si nedokážu udělat správný time management. Já to slovo používám, ono není česky, já se omlouvám. Často nemůžu najít ekvivalent. Možná to známe, všichni jsme ředitelem svého života, ale nějak to nedokážeme občas ovládat. Takže v tomhle případě já si fakt musím sednout, zavřu se a dávám si otázky a odpovídám si na ně písemně, abych to viděla napsané, abych ty no, myšlenky srovnala. Tohle, tohle je docela zajímavé, ten mm -hmm. konkrétní postup. Takže vy se zavřete sama, abyste byla v pokoji, a napíšete si otázky, které si myslíte, že vás těží. Uh -huh. A pak si na ně sama hledáte odpověď. Uh -huh, uh -huh. Je to tak? Přesně tak. A v momentu, kdy si uvědomíte, kde je ten problém, tak tím ten problém zmizí. Tím se vám u jednotí spíš jakoby vytříbí nějaké odpovědi, protože když sami přemýšlíme, tak víme, že myšlenka má za A hrozně velkou energii a za B. Já, my ženy dokážeme vymyslet docela tragické scénáře na cokoliv, aniž by se to stalo. Proto, když to vidím napsané, tak si utříbím, vidím to, říkám si ano, to je dejme tomu ta správná cesta, nebo to je ten správný úhel pohledu, ale pak to chce si vypsat na závěr, které kroky k tomu můžu udělat, abych ten život posunula v té či, jaké oblasti A pak ještě být k sobě fakt konkrétní a tvrdý a nímrat v sobě, kdy to udělám. Tak, ale řekněte, jak dlouho tenhle proces jenom, než si to napíšete a se sumírujete, jak dlouho to trvá? To jste v tom pokoji zavřená, jak dlouho? Na to jsou určité takové nástroje v coachingu, že říká se tomu třeba kolo života, že si nakreslíte kolo, kde uděláte různé výseče, různých částí života, o kterých se chcete zajímat. Tam si napíšete, jak moc je máte naplněné a kam je chcete zvednout. Čili o to není tak jakoby těžké, je to v podstatě taková grafika, malou malování. Takže to může trvat třeba hodinu, dvě, půl hodiny. Záleží na tom, jestli se nakopnete a jedete, anebo budete přemýšlet, sakta, tohle chci, nebo tohle chci, co mě může posunout. A řekněte mi, jak často v březnu roku 2019 k tomu coachingu přistupujete. Kdy cítíte tu potřebu, je to často nebo málo kdy? Je to poměrně často. Dá se říci, že třeba jednou týdně skutečně sednu a píšu a téměř každou pauzičku, kdy třeba jedu v autě a využívám toho, si povídám. Sama se sebou? Mm -hmm. Si povídám sama se sebou a vlastně si... Čili na si kladete otázky a ano, na hlasy odpovídáte. Ano, ano, nebo rekapituluji, co prožívám, jak se v tom cítím, co můžu udělat pro to, abych prožívala něco, co mě někam posune. Jasně. Co teď prožíváte? Já si myslím, že prožívám posouvání se, prožívám pohyb ve svém životě. Pohyb odkud kam? Pohyb zatím dalo by se říci vůbec pohyb, že se rozhoupat svůj život, nabírat tím energii a plnit si sny třeba. Jaké? Sny o spokojenosti a radosti. Já jsem myslela, že na téhle cestě už jste pár chvil. Nebo je nová? O tom je ta, o tom je ta cesta tak hezká tím životem, že, že je super, když můžete poznat, že život máte ve svých rukou. A možná je určitým způsobem nová a možná třeba na začátku klidně byl i ten coaching. Jsou to určité věci, které potkáváte v životě, které vás nakopnou a otevřou vám další dveře. Já to zkusím z druhé strany. Dá se říct, že takovéto neradosné období vašeho života je už uzavřená kapitola? Já si myslím, že určitě ne. Mluvíme-li třeba o tom, že jsem před deseti lety brala antidepresiva, že jsem se cítila velmi vyčerpaná emotivně, energií a tak dále. A v té době jsem byla opravdu taková strašně nešťastná, nespokojená, protože když si zlomíte ruku, tak jdete k doktorovi a víte, že nějak zroste. A když vám onemocní duše, tak vůbec nevíte, jestli to bude někdy v pořádku, jestli, jestli se dostanete do takové pohody a budete mít radost ze života. A jsem za to vlastně strašně vděčná, že mi to potkalo v této době, protože mi to skutečně odstartovalo v tom životě dělat kroky, k větší spokojenosti. Které to byly? Určitě to byla změna v pracovním, v pracovním životě, určitě to byl přístup k lidem, potkávání dalších lidí a zatím asi úplně nebudu konkrétní. Olga Šípková ve studiu Českého rozhlasu plus změna v přístupu k lidem. Eh, jsem si vzpomněla, že jste mimo jiné taky říkala, že eh, vaší chybou v minulosti bylo, že jste měla snahu se hlavně všem zalíbit, nemít nepřátele. Uh -huh. uh -huh. Takže už si zvykáte na to, že máte nepřátele, nebo jak to, jak to probíhá? Tohle? To je dlouhá cesta. Uh, wow. Abychom tady nebyli do zítřka. <laughs> ne, řekněte mi jenom, jestli už jste se smířila s tím, že se nemusíte líbit lidem všem. Já si myslím, že ne, že to je opravdu zase dlouhý běh. A jestli to pochází, a hodně věcí pochází z našeho dětství, kdy já jsem byla taková poslušná holčička. Která stále poslouchala a konala, co jí kdo řekne, aby hlavně nebyly konflikty. Jestli je to o tom, že my ženy, nebo aspoň já, nemám ráda konflikty a necítím se v nich dobře. Chci, aby všichni okolo mě se měli dobře, ať už je to méně známý či, ve, či více známý člověk. Je to prostě ve mně zakódované a pravda je, že v tomhle případě, když to takhle člověk má, zapomíná hrozně často sám na sebe. Řekněte, Olgo, ale není tohle. Trochu záležitostí toho prostředí, ve kterém jste vyrůstala, že evidentně vám nikdo neřekl kolem vás, že máte mít taky své chutě, své lásky, své názory a tak dále? Já si myslím, že ano. A vlastně, když takhle o tom povídám, a já děkuju za ty otázky, protože je to strašně fajn nad tím i nahlas přemýšlet. A já o tom přemýšlím velmi často. Já se hrozně těším na chvíli, kdy to rozlousknu a budu moc říct tady v tom to je. A já si myslím, že všechno, a nemyslím, vidím to v životě, že všechno souvisí se vším. A uh, že opravdu... Ve 23 letech jsem vstoupila na tu scénu, byla jsem válcována tím vnějším světem. Do té doby jsem v té gymnastice byla outsider, takže on ten skok byl hrozně velký pro mě. A já jsem hrozně chtěla dostat toho jména té mistrně světa, tak jsem nechtěla selhat nikde. Teď jsem si říkala, já musím být krásná, já musím být dokonalá. A, a hrozně jsem se vlastně ztratila. A já myslím, že je doba od té doby, kdy jsem skutečně padla na dno, že nacházím sama sebe a že se na to hrozně těším, i když občas mi je docela ouvej. V jakých chvílích je vám ouvej? Uh, ve chvílích, kdy se člověk pro něco rozhoduje jakou cestou se dá ať už je to pracovní osobní cesta nebo e, kamarádská to rozhodování kdy já mám schopnost vymýšlet jak je všechno bude černý a jak mě všechno bude trápit a nevidět v tom to pozitivno přitom si myslím že jsem člověk který když stoupí před ženy tak jim dává tu pozitivní energii ale sama v sobě sama sobě. mám zhramát. s tím problém to je zajímavé. Olga Šípková je dnešním hostem osobnosti plus na Českém rozhlasu plus. Kdo vás vlastně, nebo jste to udělala vy sama, kdo vás navázal na tu absolutní nutnost úspěchu? Výkonu? To je, to je moc hezká otázka. Já si myslím, že zase se vrátím do dětství a říkám, že jsem na dětství vzpomínám nesmírně ráda. Díky tátovi, mamince, všechno, sourozenci, fakt hrozně ráda, ale nějakým způsobem, jestli to bylo tím, že jsme vyrůstali v té době dávno minulé, v 80. 70. letech, dělala jsem moderní gymnastiku a chtěla jsem být jako ostatní nejlepší, nejkrásnější, dosahovat výsledků. Vlastně jsem v sobě od malička a jezdila na sportovní tábory a tak dále, měla jakoby, já nevím, jestli potřebu, nevím, jako dívka, ale jako nějaké poslání být nejlepší, vítězit, a nějaký... to jste sama na sebe byla takhle tvrdá? Já si myslím, že jsem sama na sebe byla takhle tvrdá. Já jsem nebyla nešikovný dítě, to nemůžu říct. S gymnastikami nešla, nebyla jsem hubená labuť, ale jinak jsem byla sportiáka, holka pro všechno. Takže mi ty záležitosti šly, ale ten výkon tam prostě byl. A teď si vezměte, že a do toho všeho teda podotknu, že moderní gymnastika je sport, který, pokud na ní nejste narostla a talentovaná, tak vám velice zacnou má se sebevědomím. Od 11 let, kdy jsem vyrůstala v dívku, mi bylo uh, kázáno nejes, nepij si, nemožná a tak dále. A v tom vyrůstá pubertální holka. Mm. Teď si to táhnete dál. Do toho všeho ve 23 se zamiluje to do sportu naprosto, naprosto neemancipovaně, radostně. A teď se zase vrháte do výkonu. Teď jste vystavována, hodnocena. Ale počkejte, v tuhle chvíli mm -hmm. by mě zajímalo, když se něco nepovedlo mm. na téhle cestě. Tak vy jste sama bez ohledu na okolí, z toho měla smutky, mm -hmm. a nebo to okolí kolem vás bylo deprimované a hodilo to na vás? Hodně jsem si dělala sama. Hodně jsem si dělala sama tím, že jsem jakoukoliv prohru sebe menší nebo větší brala jako své obrovské selhání. Já jsem měla sama na sobě tlak, ale. Já nemůžu říct v tom vrcholovém sportu, že bych byla ve stresu, mě to těsně bavilo. Já jsem totiž najednou byla nejlepší, najednou mi to šlo, najednou jsem měla medaile, najednou prostě z titulní stránky z obyčejné holky, prostě to je wow, samozřejmě. Takže jsem šla celkem bezproblémově, ale já jsem. Je pravda, že spíš co se týká mého okolí, já jsem tam jakoby nebyla posilována do pohody, spíš. Byl podporovaný ten výkon, ale nebyl na ně tlak. Tlak jsem si většinou dělala sama na sebe. To znamená, kdybyste dnes měla um, doporučit něco hmm. uh, rodičům a uh -huh. děvčatům uh, na začátku puberty, kteří se, které se věnují vrcholovému sportu, které by se chtěly vyhnout tomu, kam jste se dostala přes ty obrovské úspěchy, nakonec vy, uh -huh. tak co byste jim poradila? Strašně důležité je nevidět svou hodnotu ve výkonu. Pro ženu. Protože ta pak bude dělat výkon na všech sférách, aby byla milována, aby byla chválena, aby se cítila dobře. Mám doma 14-letou dceru. Nedělá vrcholový sport, ale dělá sport. Je úplně klíčové skutečně ty holčičky chválit za to, že jsou, že jsou krásné, že jsou holčičkama, že jsou rostomilé, že jsou ženou. A ne za to, že přinesla jedničku a nebo má medaily. V tu chvíli ta holčička, že my se chceme zavděčit, já si myslím, že to tak prostě máme, tak uh, skutečně jsme nastartovaní v to, vidět tu svoji hodnotu právě v tom výkonu. A nevážit si toho, že jsme holky a že jsme tady jednou, protože rodíme děti a děláme radost mužům a já nevím, prostě svému okolí. Dobře, ale tohle jde vlastně v protisměru, co říkáte, proti takovému tomu celosvětovému liberalismu, uh -huh. kde holky se na sebe začínají dívat, pokud je o výkon, velmi srovnatelně jako muži. Uh -huh naopak známky u holek se cení, protože nestačí holka, že si holka. Jak je to vysvětlitelné z vašeho pohledu? Pokud si to rodiče uvědomí od malička a mají to v hlavě a netlačí na tu holčičku, tak si myslím, že ta holčička má vyhráno a může jít tím životem, že se nebude znepokovat a to je teda hrozně těžké, protože navíc se holky srovnávají mezi sebou ve škole. Tak by mohla mít v hlavě vyhráno s tím, že skutečně nebude smutná z toho, že má trojku, nebude stresovaná, že nemá jedničku. No dobře, ale dál. nevychováte tím zároveň holku, která si bude no. myslet, že stačí, že je holka, a ne, že se musí dobře učit? A pak bude naopak závislá, ať na své manželovi nebo rodičích, protože prostě sama přece předvedla své, když je holka? Já si myslím, že by nemusela být závislá. Na, na, ostatních, pokud ona sama bude v sobě mít tu radost a to správné sebevědomí. Pak může s radostí dělat klidně i vrcholový sport, ale nebude na sebe tvrdá, nebude se peskovat za to, že prohrála, že se nedostala na vysokou školu a bude mít tu hlavu osvobozenou. Tak, na tom se shodneme, že by se ženy, hmm. to platí všeobecně, neměly peskovat, neměly by se neustále cítit provinilé, kvůli něčemu a tak dále, ale zároveň si pořád nemohu zbavit dojmu, že prostě úplně je oddělit od jakéhokoliv výkonu, mm -hmm. prostě není dobře, protože v ten moment přestanou být samostatnými bytostmi. Pokud ten výkon, to slovo výkon, když se o něm teď povídáme, tak tam vidím tlak, tak nevím, čím bych to nahradila, ale mluvíme o výkonu. Berme to z té pozitivní stránky, že se člověku daří v těch sférách, různých sportovních, osobních, nevím, partnerských. Pokud ten výkon nás nezbuzuje negativní emoce, tlak, stresy, až teda budu první, tak to bude super. Pokud budeme vnímat tu cestu k tomu výkonu jako posouvání se v životě, pokud to skutečně takhle člověk bude mít srovnaný v hlavě, tak si nemyslím, že by ten výkon nemohl zvládnout. V téhle souvislosti já se nemohu nezeptat, Olgo, jak vidíte uh, feministické přístupy na čelem, v celém západním světě? Co vám říká pojem feminismus? Není mi to příjemný. Já jsem hrozně ráda ženou. Ženou opečovávanou, ženou, která neví všechno a občas je tak krásně přihlouplá. Ženou, která dělá radost svému okolí, ženou, která hrozně ráda něco udělá a dosáhne třeba. Takže to přebírání, to. Já v tom feminismu vidím takovéto zatlačování mužské role nebo přeskočit mužskou roli. Já hrozně ráda dávám, když to jde v životě, šanci mužům, aby byli muži. A nevidíte, protože to je z mého pohledu feminismus, snaha o vyrovnání příležitostí pro muže a ženy. Myslíte si, že na tom je něco špatně? V současné době si myslím, že na tom nic špatně není. Pravda je, že genderová politika samozřejmě je občas bolavá, kdy ženy, které mají kvality vyšší než muži, tak jsou potlačovány. To je současná doba, současná, desetiletí, která to přinášejí. Pak tam samozřejmě vidím ty bolavé věci, proč by žena neměla mít zapleceno, dejme tomu, když mluvíme o penězích, třeba víc peněz, než muž, který skutečně nedosahuje jejich kvalit, protože má svůj příběh a protože ona je silnější. Ale... To je současná doba, tam skutečně vidím tu bolavou věc, ale Myslím si, že začátek je skutečně v toho příběhu právě z toho domácího prostředí, právě z toho, kdy je skvělý, když muž je tím správným vzorem muže a žena je tou s tím správným vzorem ženy. Počkejte, co je ten správný vzor ženy a muže? To, co jsme znali před stolety, nebo prvobytně pospolné společnosti, nebo kdy? No tak, když už člověk vyšel úplně tak takhle, tak já bych to viděla úplně z evoluce kdysi dávno, ale takhle nemůžeme uvažovat my, které jsme aktivní ženy a dosahujeme výsledků, kdy skutečně ta žena se starala o tu rodinu, o děti, udržovala rodinný krb a muž byl ten, který se vystoval tomu boji každodennímu. Já bych přála všem, aby si plnili sny a cíle klidně i v práci, ale že nám nepřeji to, aby byly vystavovány právě tomu boji která je drtí, které je nutí být silnějšími a které je stresují. Já to osobně takhle cítím na sobě, že Ně, nejsem na to jasný, tak Jasně, ale primárně to byly ženy, které chtěly srovnat své šance s těmi mužskými. Byly to ženy, které chtěly volit a, ano. Ta, a, a tak dále. Takže v momentu, kdy to ty ženy chtějí, tak ale asi by nebylo v jejich zájmu je zatlačovat zpátky. Nebo jo? To je otázka. Sama nevím, jak bych na to odpověděla. Olga Šípková byla dnešním hostem osobnosti Plus a my jsme za to vděční, že jste k nám doražila. Přejeme vám, ať ty další roky pro vás jsou co nejklidnější. Hodně úspěchů. Díky. Já vám moc děkuji za pozvání a za velmi zajímavý rozhovor. Díky. Od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbora Techecí.